Jsi připraven, Dželalzáde? Připraven, pane. To je první zpráva o dobývání od smrti sultána Selima Chána. Bůh dej, aby bylo mnohem víc takových zpráv. Piš. Až obdržíte můj výnos, vězte následující. Do boje proti Uhersku jsem vytáhl z jediného důvodu. A to, abych vykonal náboženskou povinnost svaté muslimské války. Rychle jsem překonal velkou vzdálenost a vstoupil na území nevěřících. Bělehrad je velká pevnost. Jejíž základy obklíčuje vodní živel a jejíž věže se tyčí až nahoru k samotné polárce. Je to pevnost, kterou snad není v lidských silách postavit. Za pomoci boží bylo toto místo obklíčeno. Neohrožení dravci v odvážném zástupu janičářů se vyšplhali na vysoké hradby pevnosti. Bezvědecký nepřítel byl poražen. Islám se rozšířil za hranice a naplnil srdce lidí. Nigar Kalfo, nejde mi to. Hraju špatně. Neříkej, že ti něco nejde. Snaž se. No! Co je to? Je tady válka. Už dorazí. Děvčata, uklidněte se. Střílejí z děl na počest našeho vladaře. Prý jsme dobili Bělehrad, zvítězili jsme ve válce. Vrací se. Můj vládce sultán se vrací domů. Islámské zákony našeho proroka a další ustanovení byly do posledního naplněny. Bejové a vezíři na zasedání přednesli návrhy. Přikázal jsem vítěznému vojsku, aby se vrátilo do hlavního města, než udeří zima. Výsosti, tato zpráva o dobití byla sepsána v září roku 1521 v Bělehradě. Dobře, Dželalzáde, teď můžeš jít. Budínský hrad. Osmané se asi zalekli tažení na Budín. Sultán Sulejman se ve spěchu stahuje z našeho území. Za tuto silnou obranu jsem vděčen svým udatným rytířům. Výsosti, je dost možné, že mi už neslouží dobře sluch, ale slepý nejsem. Z toho, co se stalo, se nedá považovat za vítězství nic. Velmi důležitá pevnost a město naší říše, jako je Bělehrad, byly dobyty. Lid a církev tuto skutečnost přijali. Tomu říkáte vítězství? Kardinále Pavle! Vy tvrdíte, že co říkám je obyčejná lež? Církev je proti lži, výsosti. Patří k nejtěžším hříchům. Vatikánský palác. Pravdou je, že sultán Sulejman Chán uskutečnil to, co se nepodařilo všem jeho předchůdcům po celá staletí, ani jeho otcina. Ludvík vzal naše varování na lehkou váhu, neuposlechl nás a udělal chybu. Uhersko bylo rozděleno ve svém středu. Muslimové jsou s konečnou platností v Evropě. Každý by si z toho měl vzít ponaučení. Osmanské vojsko odchází, ale jen proto, že nevnikli do Budína a nesesadili strůnu Ludvíka. Nemyslete si, že tahle válka končí. Až skončí zima, Osmané z jara znovu přitáhnou. Buďte připraveni, pánové. Sultán Sulejman ještě s dobýváním neskončil. Ať je sultán Sulejman! Ať je sultán Sulejman! Ať přijde za to vítězství do nebe! Ať je sultán Sulejman! Ať přijde za to vítězství do nebe!
Pojď ke mně, ať tě obejmu, ty můj statečný chlapečku. Pojď. Tatínek se stal sultánem i těch dalekých krajů? Tvůj tatínek je vládcem celého světa. Háty, že já půjdu taky do boje a taky dobiju celé pevnosti jako tatínek. To dobiješ, princi. Ale Mustafo, neskákej tolik, no? Zapotíš se a dostaneš horečku. Bravo, Máji Devran. Teď si konečně ukázala zralost. Hádky s Hirem byly zbytečné a tebe nedůstojné. Díky vám, sultánko. Přivedla jste mě k rozumu. Poučila jsem se ze svých chyb. Jen díky vám. O 2 měsíce později. We'll be right back.